Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych představila dvě nesmírně zajímavé dámy s ještě zajímavějším projektem. Iva Jírovcová a Radka Wolfová. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem to možná řekla trochu špatně. Všechno je nesmírně zajímavé. Vy jste zajímavé a ten váš projekt je úžasný. A už se moc těším, až si o něm budeme povídat. On se jmenuje Světla díl, ten projekt, že? A teď už teda předávám slovo vám, protože se myslím, že diváci se moc těší, co se dozvědí a co zajímavého jste přinesli sebou. Tak my se teď budeme dohadovat, kdo bude mluvit. Tak začněte třeba vy. Světla díl je projekt a je to centrum, které vzniklo tady v Praze a vychází z projektu, který existuje v Mexiku, Viendo por el Mundo, a starat se o svět, nebo tak zhruba něco v překladu. A cílem nebo takovou vizí toho projektu je, aby vyrostla nová vědomá generace, která třeba bude schopna přesměrovat, změnit to, co my tady na planetě děláme. Čili podporovat mladé lidi? Čili my pracujeme s dětmi a mladistvými, ano. A pomáháme jim rozvinout schopnosti, které běžně v naší společnosti nepoužíváme. A jak to vypadá v praxi? Jako tady by se nadchla asi každá maminka a řekla by, já už taky své dítě vám pošlu, udělejte s ním něco dobrýho pro svět. Tak v praxi to vypadá tak, že nás rodiče kontaktují se svými dětmi nebo s dítětem, zapíšou se k nám na kurz, který se skládá z 10 lekcí, kde na jednotlivých lekcích s těmi dětmi procházíme různými cvičeními, meditačními, relaxačními, rozvíjejícími se. Řešíme s nimi na každé lekci jeden důležitý obraz, který pak analyzujeme a spolu s rodiči ho probíráme. Z toho obrazu vzejdou pro rodiče určitá doporučení a ta doporučení, respektive ten obraz jim ukáže jakýsi vhled a návod na to, co v té rodině změnit, jak změnit přístupy k tomu dítěti, jak změnit přístupy k sobě a jak vlastně posunout celou tu svoji rodinu, nejenom to dítě. Čili se to správně chápu, na začátku je takový vůbec psychologický rozbor zázemí toho dítěte, vůbec jeho života. Jak to dítě to vnímá a jak moc jsou naplňované jeho potřeby pro jeho nejlepší vývoj. Tak. No a když teda se tím projde dítě, jakože nějak to zhodnotíte a pak asi existuje taky nějaká diskuze o tom, že jo, s dítětem a možná i s rodiči? S dětmi ani tolik ne, to s těmi staršími. S těmi staršími se bavíme o tom, co vlastně by z toho výkladu, z toho obrazu vyplývalo, ale pak se bavíme s rodiči. U malých dětí se bavíme s rodiči. Jak dítě vnímá svět, jak co by potřebovalo víc, kde by potřebovalo míň, co by potřebovalo změnit. A kde naopak jako vnímá všechno v pořádku. To jsou občas rodiče překvapení, že tam to dítě vnímá v pořádku. A co se děje potom dál? To je takové to první kolo. Takovýhle obraz je na každý lekci. Ano. Takový nějaký obraz. S na tím, každé že... jiný. Na každé jiný. Na každé lekci. Na každé z těch 10 lekcí je jeden obraz, na každé je jiný. Jo, takhle, já myslím, že nejdřív je taková jakoby vstupní prohlídka taková zvaná. Ne. Akorát, že samozřejmě na těch prvních lekcích jsou to vhledy do rodinného života. Až pak se zabýváme jinými tématy. No, právě. A co se pak děje dál na lekci? Pak s dětmi děláme cvičení, která jim pomáhají vidět jinak svět, vnímat jinak svět, vnímat jinak sami sebe. My tomu říkáme otvírat vědomí a rozvíjet vnímání. Ano. Tak tomu říkáme. Ano. Ta cvičení je určitě baví, protože to je jim uspůsobeno, že se nikam nesednou za lavice a neposlouchají nějakého přednášejícího. Často jsme na koberci na zemi a po lekci tam máme pěkný nepořádek a tak. A na jaký vlastnosti, schopnosti se nejvíc soustředíte? V těch 10 lekcích. Tak určitě se soustředíme na, jak už říkala Radka, rozvoj vědomí, vědění a zároveň i vidění. Učíme ty děti, jakým způsobem pracovat se svojí intuicí, jak ji poslouchat. Učíme děti, jak
využívat svůj stav mysli alfa. Oni se vlastně díky těmhletěm cvičením, které s nima děláme na těch lekcích, naučí vlastně vědomně využívat a vědomně vstupovat do svého stavu mysli alfa. A zároveň oni se naučí, jak se v tomto stavu mysli mají učit, jak můžou dělat kreativní věci. Takže dost často dochází ke zlepšení třeba výsledků ve škole nebo ke zlepšení sportovních výsledků, ke zlepšení chování zároveň. Kreativity. Kreativity. Ty děti dost často přijdou s nějakým nápadem, zlepšovákem, vynálezem, jo? Že kolikrát ty rodiče říkají, dítě nám rozebralo nefunkční rádio, něco tam pospojovalo a ono začalo fungovat. To se vlastně děje, jo? Že ty děti najednou začnou mnohem víc využívat svoji kreativitu, svoje vědomí, svoje vědění a vlastně naučí se, dáme jim takový jakoby klíč k tomu, aby to zapadlo do toho jejich zámku a naučí se vlastně ho otvírat a vědomě ho využívat. A zlepší se sebevědomí často. Určitě. To je asi jeden z takových hlavních přínosů, že ty děti jsou mnohem sebevědomější. Dokážou klidnější, sklidní je ty lekce, dokážou líp čelit opravdu tlakům třeba zvnějšku nebo dost často vyhranit se. Jako přesně. Některé rodiny to špatně nesou, že ty děti se najednou dokážou vymezit, že dokážou říct, ne, tohle mi nedělej. Zároveň jsou schopní postavit se šikaně. Ve smyslu, když třeba i vidí ve škole, že jejich kamarád je šikanovaný, tak oni jsou schopní, ač to třeba do té doby nedokázali, opravdu se jako za toho kamaráda postavit, vyhranit se tomu. Nebo děti, které jsou šikanovaný a jdou k nám do kurzu a my to velmi rychle zjistíme, na první, druhý lekci třeba zjistíme, že tam něco není v pořádku, tak pak vlastně máme zpětnou vazbu od rodičů, že to dítě začne mnohem víc komunikovat, že najednou věci, kterým třeba neřeklo, že otevřeně s nima začne sdílet a zároveň to dítě v sobě najde a vlastně ukotví a uchopí tu sílu, kterou v sobě má a je schopno se vlastně samobránit, samoubránit a vymezit se, vyhranit se věcem, který ho trápí nejenom vůči sobě, ale i vůči ostatním. Dokáže se zastat kamaráda a tak. Těch 10 lekcí, to je každý měsíc jedna? Každý týden jedna. Každý týden jedna. Ideální interval je týden. Aby tam byl čas na tu práci s doporučeními, které ta rodina dostane, a zároveň, aby jako to dítě nevyšlo z nějakého rytmu. Že má týden na to zpracování? Vlastně, když to nejde týden, tak doporučuji je takový minimální interval 3 dny, 3-4 dny, aby tam byl čas na zpracování a zase maximální 14 dní, aby nevypadly úplně z toho procesu. Jedná se o zpracování jednak toho dítěte, ale zároveň musí to zpracovat celá ta rodina. Protože nepracujeme pouze s dítětem, ano, jako hodinu na té lekci se věnujeme dítěti o samotě, individuálně, ale pak vlastně sedíme s rodiči a ty rodiče vlastně od nás dostanou ta doporučení a v podstatě odchází rodiče s mnohem více úkoly než to dítě. A ty rodiče vlastně musí celý týden vlastně pracovat a zpracovat to, co oni od nás dostanou, ty sdělení, které od nás dostanou. Takže myslím si, že to je tak akorát doba, ten týden, aby ty rodiče to zpracovali a snažili se změnit a zlepšit to, kde ty doporučení měly. Čili v podstatě jde o děti s rodičema. Celá rodina, no. To je dobře. To je zásadní, vlastně ty děti, které k nám do kurzu jdou, tak musí mít podporu obou rodičů. Neznamená to, že nevezmeme dítě, které je třeba z rozvedené rodiny, kde si třeba ty rodiče nerozumí. Pro nás je důležité, aby to dítě, které k nám do toho kurzu jde, tak aby mělo podporu obou rodičů. Aby prostě to, že dítě je v kurzu, podporoval a vnímal jako rozvojový pro to dítě otec, stejně tak jako matka. A vlastně mu to jeden nebo druhý nevyvracel. Když ten kurz absolvuje a vy zjistíte, že je to opravdu velmi nadaný dívka, prostě nadané dítě. Pracujete s ním dál, když vidíte v něm obrovský potenciál? Pro planetu, pro lidi, pro lidstvo, pro rodinu, pro všechny okolo? My speciálně, teda jako, že bychom individuálně pracovali dál s těmi dětmi, ne, ale pořádáme skupinové hry, skupinové tréninky v uvozovkách pro děti, které prošly kurzy. Takže jednou za měsíc se děti sejdou a je to na 2 hodiny, děláme s nimi různé hry, které
je rozvíjí dál. Mm-hmm. A je to zajímavý, protože se opravdu rozvíjí. Zajímavý je sledovat, jak se některé děti, které třeba, když jsme s nima pracovali, jako lektor s dítětem jedna ku jedný, jak najednou, když vidí ostatní děti fungovat, tak se otvírají ještě víc, že vlastně z nich spadne ten pocit, že to není normální, nebo že to je divný. Tak je to hezky. To věřím. A ty třeba pak zase na rok, ty měsíční setkání. Jednou za měsíc prostě setkání a my vždycky vyhodíme termíny a pošleme je rodičům dětí, co už prošli kurzy a oni se nám přihlásí, jako který termín můžou a jestli přijedou. A není to povinný, ale oni vlastně všichni jezdit chtějí. No to věřím. V podstatě to se líbí každému dítěti, že si u toho můžou něco zahrát a přitom se nenápadně, nenásilně, hlavně nenásilně rozvíjejí schopnosti. A teď je to zajímavé, některé děti baví víc ty jako třeba prostorové hry, jiné děti baví víc intuitivní hry, jako vnímání za překážku nebo za roh, nebo každý dítě baví něco jiného. Jsme se tady v zazdí bavili o tom, no. Že používáte i metody Marka Komisarova? Není to tak, že my používáme metody Marka Komisarova, ale prostě na světě vznikly různé metody, které mají spoustu společného. Ano. Takže vlastně jsme zjistili, když jsem teda se seznámila s tuhle, o Markovi Komisarovi jsem věděla dávno, protože on tu byl, nevím, to je 10 let, nebo kdy tady se tak učilo. A když jsem vlastně prošla tímhle tréninkem, tak jsem se začala zajímat o to, jak funguje ta metoda Marka Komisarova a zjistila jsem opravdu, že tam je spousta společných bodů. Mm-hmm. Co má ta mexická metoda je jiná, jinak je to, že pracuje s tou rodinou a s těmi obrazy, to je navíc. Mm-hmm. Ale vlastně postavení toho, že rozvíjí vnímání dětí je stejný. A ty cesty jsou podobné. A pak jsem narazila ještě na metodu Vjačeslava Broníkova, což je zase jiná metoda. Mm-hmm. A ta pracuje taky dost podobně. No. Co je společný, tak je vlastně práce se zakrytými očima. Aby se dalo rozvíjet vlastně... Že vlastně ty děti po celou tu hodinu během té lekce mají zakryté oči a vlastně nepropustnou maskou, takže opravdu skutečně vlastně nevidí. Aby jsme jim vlastně zamezili jako vnímání ruchu z prostředí a z okolí. A tomu říkám, že se vyřadí oči z provozu a mozek musí hledat jiný cesty. Ano, ano. Takže v tom možná ta podobnost, ale jinak vlastně jako vzniklo to na úplně opačné straně naší země koule. Tahle metoda vznikla vlastně v tom Mexiku, takže... Vlastně tam to všechno vzniklo a ta hlavní myšlenka toho zakladatele je pomoct... Jak bych to řekla, mladým lidem, aby probudili v sobě ty své schopnosti a rozšířit vědomí mladých lidí nebo nových generací? Rozšířit vědomí, vnímání a vychovat nebo pomoct vyrůst nové generaci, aby byla vědomá a chránila život a třeba napravila to, co my jsme tady vyrobili. Že toho je docela hodně. A je to hodně. Ano. U nás v Čechách jsou v podstatě dvě takové organizace nebo centra. Dvě centra v Praze a v Olomouci, že? A v Evropě jich je taky víc? My víme, že je ve Vídni a vím, že je ve Španělsku a v Itálii. Jestli ještě něco jinde, máme lektorku v Belgii, to je tam zatím teda osamocená, co vím. Ale já si myslím, že ona si k sobě někoho najde, že tam taky něco vznikne. A vy máte v Praze několik lektorů? Centru přímo je šest. Šest. Mm-hmm. Centru přímo je šest. A pak máme ve Zlíně. A ještě v Praze pár lektorů, kteří ale nejsou součástí centra, protože mají třeba svoje pracoviště, kde dělají třeba terapie nebo něco jiného. Mm-hmm. Myšlenka je teda úžasná. Já když jsem o ní slyšela, tak jsem si říkala, že já bych to zavedla úplně všude a nejlépe na všech školách. No. Že? A to je idea toho mexického projektu dostat tuhle metodu do škol.
A abych jako nehodila do pytle jako třeba metodu Komisarova, Komisarov se snažil taky tehdy dostat tuhle metodu do škol, ale jemu se to nepovedlo. V Mexiku se to povedlo. Teďka, tenhle rok. Rozjíždí na pilotních školách, rozjíždí projekt do škol. Funguje to tak, že učí pedagogy s touhle metodou pracovat. Zatím je neučí jako celému tomu procesu, zatím je učí jenom, jak s tím pak pracovat. A lektoři vycvičí teda děti, nebo jako budou pracovat s dětmi a budou učitelům k ruce. A uvidíme, co z toho bude. Úžasné. Tak to přeju celému světu. No, já doufám, že se to jednou podaří tady. Já taky. Že najdeme školu, která to bude chtít vyzkoušet. Teď mi ještě poraďte, pokud teda někdo z diváků bude mít zájem přihlásit u vás své dítě, ještě v jaké je to věkové kategorii, jak se to pohybuje, od kolika do kolika? Od sedmi, bereme děti od 7 let, případně od 6, ale podmínkou je, aby to dítě vlastně už chodilo do první třídy, takže ideálně, když to dítě na začátku druhého pololetí po Vánocích první třídy, 6., 7. rok, spíš 7. rok. A v podstatě pracujeme, máme takové dvě skupiny, 7 až 12 let, což je ta první skupina, a pak těch 13 až 21 let. Takže dokážeme pracovat i s teenagery, dospívajícími, vlastně s dětmi do 21 let. A máme tam teďka? Máme tam 21 letou slečnu. Jsem chtěla říct holku slečnu, ona už je to paní skoro, 21 let je prostě dospělý člověk. A i ty teenagery teď více hlásí, víc chtějí, i sami se o to zajímají, třeba přijdou, přečtou si a přijdou za rodičem, že by to chtěli projít. I takový děti tam máme, kterým je 15, 16, 14, jo, kdy už jsou třeba těsně po pubertě a zajímají se vlastně o nějaký svůj osobní rozvoj, osobní růst. A skvěle se s nima spolupracuje. To věřím. A vy neustále přibíráte nebo vždycky vypisujete termíny, kdy, na které je možno se přihlásit? Jak to u vás funguje, když budou mít diváci zájem? Tak v současné chvíli máme teda kapacitu lektorů naplněnou, ale ta se pořád průběžně uvolňuje tím, jak vlastně jakoby končí ty lekce už rozjetý. Takže vlastně můžou se zapsat přes naše webové stránky www.svetladiel.cz. Máme tam kontaktní formulář, který si přečtu já, ten e-mail, a vlastně s klienty komunikuju já. Nicméně napíšu jim vlastně podrobné informace, pošlu jim letáček, pošlu jim přihlášku, když mají zájem, a zapíšu je na pořadník. A my, jak těch lekcí je 10, tak jak nám třeba končí děti, víme, že třeba příští týden mám 10. lekci, tak už můžu oslovit dalšího, jestli má zájem ten následující týden začít. Já bych jenom tady dovysvětlila tu první třídu. Není to tak, že to musí být první třída, můžou to být domškoláci klidně. Jde o to, aby to dítě bylo schopné vydržet samo hodinu s lektorem, s cizím člověkem. Mm. Čili je to nějaká určitá zralost. A na těch prvních lekcích je dítě samo, maximálně s rodiči? V lekci je dítě samo. Právě, že to dítě to musí vydržet. Proto je tam ta věková hranice taková těch 6-7 let. Rozumím. Samozřejmě rodič může rodiče jako za stěnou a vlastně může kdykoliv to dítě pak vyjít, když by se cokoliv dělo. Není to, že rodič musí nutně odejít pryč z centra, to dítě tam zůstane samo, to nemusí. Ale ten rodič může dítě doprovodit dovnitř do místnosti, kde s ním budeme pracovat. Může být u toho, když dítěti nadáme masku, ale pak musí odejít. Mm-hmm. Takže dítě to musí zvládnout. Mm, rozumím. A mně se asi... Přemýšlím, jo, stalo se mi jednou, že to šestiletá holčička vlastně nezvládla. Mm. Že jsme teda řekli rodičům, ať počkají rok, dva. Kolikrát třeba přijedou děti nabubřelí, že nechtějí. Ať už jsou třeba starší, že třeba někdy jsou do toho trošku vnucený rodičema. Co si to rodiče vymyslí? Přijedou namračený a naštvaný a nafouklí a jdou teda to s náma zkusit, a když to nepůjde, tak teda jako, ale oni chodit nebudou. A většinou, když vyjdou pak z té místnosti, tak září a ty rodiče koukají, jako co se děje. A já mám pocit, že mně se asi nestalo, že by ty rodiče nebo i ty děti byly prostě po té první lekci, druhé lekci nějaký jako znechucený z toho. Naopak jsou nadšený a takový jako zpětný vazby, co dostáváme i od dětí, od rodičů, tak se strašně těší a baví je to. To se nedivím.
A i ty rodiče to baví kolikrát. Taky máme případ, že třeba maminka, jo, se o tom dočetla, strašně moc chce, a tatínek je takový hodně jako racionální a tak třeba řekne, no tak... Já tomu vůbec nevěřím. Tak tomu nevěřím, absolutně tomu nevěřím, ale dobře, tak jako tak je tam dej, ale já s tím nechci mít nic společného. No jenže my na druhý a čtvrtý lekci potřebujeme i otce a ty doporučení potřebujeme dát otci, tak ten otec přijede ve dveřích opravdu naštvaný, takže teda říkejte mi tady, co chcete, ale já tomu stejně nevěřím, já jsem vás přišel jenom poslechnout, protože musím. A většinou se stalo, že máme ty zkušenosti, že ty i otcové třeba, nebo někdy to můžou být maminky, které tomu jako nevěří, tak pak odchází a jsou úplně nadšený a říkají, to úplně sedí. A pak třeba od té páté lekce a najednou jezdí tatínek, a, nebo jezdí oba dokonce. Jo, a pak i třeba jako manželka říká, no to je, on vůbec nechtěl s tím mít společného, a teď jezdí a je z toho nadšený a líbí se mu to a podporuje to. Takže i k takovým změnám dochází, že třeba kolikrát prostě chce jeden z rodičů a přesvědčí toho druhého a je to... Na tlak, ale vlastně většinou opravdu jsou nadšený, jako ať rodiče, tak ty děti. A to je pro nás ideální stav, když jsou nadšený prostě celý ty rodiny. A pokud se to nezlomí na té druhé nebo čtvrté lekci, nebo v těch prvních lekcích, tak pak vlastně dítě, když už je schopný, my tomu říkáme, se rozkoukat samo, když je schopný jako se otevřít samo bez předchozích cvičení, tak přizveme rodiče do lekce. A často tyhle rodiče, když to vidí, tak pak slzí a jsou dojatý a pak začnou jezdit oni, no. To věřím. Já si pamatuju, když tady byl Marek Komisarov, ten nás tady všechny tak zaměstnal. Jasně. A my jsme byli z toho tak nadšení, že tady byla jedna velká herna, kde byli dospělí lidé, kde si hráli. Ano. No. A pak jsme zjistili, že to je nesmírně zajímavé, že... Na tom je hezký to, že i dospělý člověk se může naučit vnímat. Pokud není super racionální, tak se může naučit, říkáme tomu, načítat informace z prostoru. Oni Rusové proto mají, my máme to slovo mimosmyslové vnímání a oni mají slovo něco jako získávání bioinformací, což mi přijde přesnější třeba. Z biopole. Biopole, bioinformace z biopole. A na tomhle je krásný, že to může se naučit dospělý člověk. Dospělý člověk se třeba úplně nerozkouká, ale může se naučit vnímat a vědět. Určitě. Dámy, já bych vám chtěla poděkovat za nesmírně zajímavé povídání. A věřím, že... Ještě bych chtěla říct jednu věc. Dokážu si představit, jak by byli lidi, to znamená děti i rodiče, nadšený z letních táborů. To není úplně možný, protože tam musí být interval mezi lekcemi na zpracování. Mhm. Mohly by být letní tábory pro absolventy. Mm. Hele, to je dobrý nápad. Já už totiž vidím, jo. Můj kluk by měl určitě velký zájem o letní tábor, kde vlastně může trénovat určitý dovednosti, schopnosti, jo, pro být kreativní. Ano, no. Pro ty, co už pro rodiny nebo děti, co už prošly kurzem, tak by to šlo. To by byl určitě velký zájem. Děkujeme předem. No. To je teda zajímavý podmět. Za týden se může odehrát tolik zajímavých věcí a objevit se tolik nových schopností nebo různých výjemů. Tak jo, dámy, moc vám děkuji. Děkujeme. Držím vám všech palce, ať je tahle úžasná myšlenka rozšířená nejlépe po celém světě a ve všech školách. To já bych moc přála. To chceme my taky. Tahle myšlence. A ráda ji budu podporovat, jak nelíp budu umět. Tak se mějte nádherně a ať se vám daří. Děkujeme.